dnešního hosta určitě znáte z vysílání Radiožurnálu. Je to pracovník časopisu D-Test a také právní poradce Miloš Borovička. Vítejte ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Budeme probírat roamingy, telefonování ze zahraničí, budeme probírat dovolené, ztracené kufry a tak dále. Přesto je nějaký hit stížností letošních prázdnin? Je něco nového? Já bych neřekl, že je něco úplně 100% nového, ale každý se ptá na roaming, když odjíždí do zahraničí, když odjíždí po Evropě nebo mimo Evropu. Kolik bude platit, jestli je lepší si koupit místní kartu, připojit se na Wi-Fi. Takže to řešíme teď poměrně dost. A to jsou spíše informační dotazy, než že by to byl nějaký velký problém, protože spíše se nám to jako spotřebitelům ulehčilo, než naopak. Mm-hmm. Jakou jste řešil největší výši provolané částky ze zahraničí jako právník? Jako právník tehdy ještě to bylo, když jsem studoval, tak kamarádovi přišla faktura asi na 220 tisíc za lyžování v Rakousku, kdy tehdy jeho mobilní telefon měl velký apetit po datech, ještě jsme na to nebyli poměrně zvyklí, že to může žrát tolik a regulace nebyla tak dobrá jako dneska. Ceny dat byly opravdu vysoké a to se přiznám, že tehdy to kamarád musel celé zaplatit, nebo tehdy ještě asi za pomocí rodičů, protože skutečně ta data provolal. Minulý rok jsme měli, myslím, že nějakých asi 30-40 tisíc za surfování ve Švýcarsku. Tady ale platí, že sice ve Švýcarsku není evropská regulace roamingu, tedy operátoři můžou zcela volně si určovat ceny, ale zase musí nás upozornit, pokud překročíme určitý limit. Ten limit musí být nastavený minimálně na 50 euro a v této situaci musí operátor přerušit dodávání těch dat nebo dodávání těch služeb, pokud si nevyžádáme, že chceme víc. No, vzhledem k tomu, že operátor účtoval, spotřebiteli nedal nic vědět, tak až jsme se dostali k podání na Český telekomunikační úřad, tak najednou zjistili, my jsme udělali chybu, kterou děláme jednou za 20 let a to se teda omlouváme, takže my těch 30 tisíc chtít nebudeme. Mm-hmm. Takže vyplatí se reklamovat, vyplatí se ptát, kolik jsme provolali a jestli to operátor po nás chce oprávněně nebo ne. Ve kterých zemích bych si naši posluchači měli dávat, už jsme zmínili Švýcarsko, nejčastěji pozor? No, tak určitě jsou to ty dovolenkové země mimo Evropu. Když jedeme do Chorvatska, stále jsme v Evropské unii, ale jakmile přejedeme do Černé hory nebo do Srbska, tak už jsme mimo a tam nám ta regulace neplatí. Měla by nám na hranici přijít SMSka, která nás informuje o cenách a to se nám většinou asi protočí panelinky, protože pokud cestujeme třeba v příhraničí, tak už jsme si zvykli, že ty ceny poměrně razantně klesly v minulosti od letošního června. Už vlastně voláme z Evropské unie jak za ceny jako doma. Potom samozřejmě, když jedeme do Tuniska, do Egypta, do Turecka, všechny tyhle ty zahraniční lokace jsou mimo Evropskou unii a vyplatí se podívat se, jestli náš operátor pro ně nemá nějaký jiný roamingový tarif, než je ten pro Evropu výhodný eurotarif. Bývá to tak, že právě tyhle ty dovolenkové destinace mývají v jiných roamingových tarifech, třeba nějaké volné minuty, jsou tam ceny o trošku lepší, ale pak je třeba si to hlídat a přepínat si mezi tím, když jezdím po Evropě a když jezdím mimo ní. Může se stát jedna zajímavá věc, to asi zná každý, kdo se toulal třeba někde v příhraničí, v Krkonoších a tak dále. Jsem pořád ve své zemi, ale jsem blízko u hranice, najednou se mi automaticky přepne na mobil, tedy na operátora v zemi, která už není třeba členskou zemí Evropské unie, na kterou se ta regulace nevztahuje. A já se dostanu do nějakého nesmyslného datového pásma a stojí mě to spoustu peněz. Mám jako spotřebitel nějaké právo na ochranu? Předně, pokud tuším, že někde třeba budu na východním Slovensku a hrozí mi ukrajinská síť, nebo běhám po horách v Itálii u hranice se Švýcarskem, tak je lepší si předem vypnout roamingový tarif a opravdu cíleně se připojovat pouze na těch evropských regulovaných sítích. Pokud opravdu data v tom blízkém příhraničí budu potřebovat, existují různé roamingové balíčky, dat mimo Evropskou unii pořád jsou relativně drahé, ale rozhodně levnější, než když budeme platit 250 až 350 korun za megabyte, pokud budeme se potřebovat najít v navigaci, nebo rychle si budeme potřebovat zjistit počasí. Takže v těch příhraničních oblastech pořád hlídat, mít vypnutý ten automatický datový roaming, většina chytrých telefonů to umožňuje. Čistě teoreticky třeba doteď to nikdo nepotřeboval, i když od půlky června už tahle regulace platí. Co mají dělat lidé, kteří vlastně roaming doteď nikdy aktivovaný neměli?
Tak většina mobilních telefonů by měla mít aktivovaný automaticky ten roamingový eurotarif, pokud si ho v minulosti třeba vypli. Bývá to časté, protože když se dostanu k hranicím, tak zbytečné platit něco navíc, tak zavolat na linku zákaznickou operátora, ujistit se o tom konkrétním nastavení, říct si o eurotarif, pokud jsem prostě v Čechách a blízkém příhraničí, to nastavení trvá opravdu několik minut. Pokud se pohybujeme v těch samoobsluhách internetových, tak většinou to je nakliknutí několika odkazy a několika těmi virtuálními tlačítky. My už jsme mluvili o regulovaném roamingu, který se týká zemí 28. Bavili jsme se o telefonování, SMS-kách. Tam je to jednoduché. Jak je to s daty? Tak data jsou trošku složitější, co se týká výpočtu. Ono platí to, že surfujeme stejně jako doma. Pro většinu datových tarifů bude ten datový tarif stačit i v zahraničí, nicméně je tam určité omezení. Ono, ten výpočet, nevím, jestli je předložitelný do rozhlasu, ale máme právo vlastně na dvojnásobek toho, co za cenu našeho tarifu pořídí operátor velkoobchodně. Takže pokud máme běžný strop kolem těch 1,5 giga, tak ten nám bude platit i v zahraničí. Pokud bychom ho vyčerpali, tak potom zase platí ta regulovaná cena dat, které nejsou tak drahé, jako mimo tu Evropskou unii, nestojí to 250-300 korun, stojí to myslím, že kolem 5 korun. I tak doporučuji spíše se připojovat na nějakou Wi-Fi, pokud je to možné, protože vyčerpat ta data by mohlo být nepříjemné, pokud to třeba potřebujeme k navigaci. Měl by nás na tohle operátor upozornit, když už jsme se bavili o tom, že existuje ochrana proti šoku z vyúčtování, ale to už je něco jiného. Ano, operátor nás musí upozornit na to, kolik nás data v zahraničí stojí a i ten šok z vyúčtování k tomu samozřejmě patří, pokud bychom se vyčerpali ten náš domácí balíček a začali data platit vlastně za cenu té roamingové regulace, tak pokud to dojde k částce 50 euro, musí se to vypnout a pak jenom s naším dalším souhlasem. To znamená, když mi někdo za pobyt ve Švýcarsku naúčtuje částku přesahující 50 euro, tak na mě jako na spotřebitele se vztahuje ochrana proti šoku z vyúčtování. Já se mohu odvolat a dostanu své peníze zpátky. Musel by operátor prokázat, že jsme chtěli dál čerpat data nad tento limit. Ono to může být jednoduše někdy kliknutím na určitý internetový odkaz nebo nějakým jednáním, ale pokud operátor neprokáže, že jsme to vysloveně chtěli, tak platíme pouze do výše toho limitu. Já jsem se jenom koutkem oka podívala i na dotazy našich posluchačů a jedna z našich posluchaček řeší 33-hodinové zpoždění z Egypta do Prahy. To už mi přijde, že horší to snad být nemůže. Nebo může? Asi jo, při některých výjimečných okolnostech se to bývávalo i horší. Jo, vzpomínáme si třeba na okolnosti, vlastně, kdy se v Evropě skoro nedalo létat kvůli popelu z islandských sopek. Ale třeba z té dovolené to je asi poměrně závažná věc, protože člověk si plánuje zase další práci a může mu to zkomplikovat jak situaci v zaměstnání, tak třeba v podnikání. Nicméně, co se týká vlastně letů do Evropské unie nebo pod evropskou regulací, tak tam jsou nároky zákazníků poměrně jasné. Tohle to je let, který určitě cílil do evropské destinace, bude se na to vztahovat evropská regulace, takže zákazník jednak má právo, aby mu bylo poskytnutá vlastně náhrada na místě, nějaké občerstvení, 33 hodin, tak to určitě i hotel. A potom vlastně v evropských nařízení jsou odstupňovány podle doby zpoždění kompenzace. Takže opravdu nepamatuju si přesně, jaké tam jsou konkrétní částky, nicméně co se týká i třeba vymáhání, tak tady člověk musí, když přejde domů, podat prostě tu reklamaci, říct si o ten nárok, který ze zákona má, musí být už na letišti informován o všech svých právech, ta evropská nařízení jsou poměrně přísná. A pak vytrvat, protože někdy ty letecké společnosti dělají všechno pro to, aby to zákazníkovi znepříjemnili. K tomu se určitě ještě dostaneme. Dostaneme se určitě k tomu, ale existuje i řada sice placených služeb, které něco podobného udělají za nás, podají reklamaci, vymáhají nárok.
Když se něco takového stane, urguji cestovní kancelář anebo urguji leteckou společnost můžu v případě toho zmeškaného letu? Můžu urgovat obojí, protože cestovní kancelář je vlastně ten prostředník, skrze kterého jsem ten zájezd kupoval. Takže tam vlastně ono to bývá dražší, než když si kupuju ty jednotlivé služby najednou, ale měl bych tomu mít ten servis. Někdy ale je rychlejší se obrátit přímo na leteckou společnost, protože zase ten prostředník naopak může zdržovat, takže na místě to řeším s leteckou společností, s jejich zástupcem, pokud tam je pak případnou reklamaci skrze cestovní kancelář, protože přímo nemáme uzavřenou smlouvu s leteckou společností, často tedy můžeme to řešit přes cestovní kancelář. Co když zasáhne vyšší moc? Teď jsme měli zemětřesení v Řecku, v Turecku a tak dále a vlivem toho samozřejmě nastane spousta událostí, které je třeba řešit. Tak vždycky ten zákazník musí být zabezpečen tak, aby prostě nezůstal v letištní hale ohledu bez peněz a bez prostředků. Tady musí mu být poskytnuté nějaké dodatečné služby, tak aby to v uvozovkách mohlo nějakým důstojným způsobem přežít. Nicméně třeba při tom zásahu vyšší moci není to věc, kterou může cestovní kancelář nebo letecká společnost ovlivnit. Bohužel i určitou část rizika neseme my jako spotřebitelé, jako cestující a prostě musíme přijmout to, co nám ta cestovní kancelář dává a počkat, až se situace zlepší. Těžko někdo bude stavit most na pevninu nebo něco podobného, aby jsme se se zemětřesením zasaženého ostrova okamžitě dostali, takže tady člověk musí mít pochopení a reklamovat ztrátu radosti z dovolené, protože na místě se přehnala nějaká přírodní katastrofa, to rozhodně nelze. Ztráta radosti z dovolené je právnicky používaný termín? Mohu já skutečně, když zjistím, že mám pod postelí šváby a místo na moře se dívám na popelnice ve dvorku, reklamovat ztrátu radosti z dovolené? Tak vlastně tato odpovědnost za škodu je nově v občanském zákoníku od roku 2014 a tam jde spíše o takové ty extrémní případy, kdy to nelze vyřešit reklamací a opravdu místo toho, abych na dovolený si odpočinul, tak to byla dovolená hrůzy. Šváb po postelí, to se obzvláště v nějakých jižních zemích asi může stát. Pokud nejsem vysloveně nějaký fobik z mizu a nevymínil jsem si, že chci dovolenou prostě naprosto čistou, tak těžko bych to s takovouhle reklamací asi uspěl. Ale třeba příklad, kdy se v hotelové restauraci člověk nakazí nějakou infekční chorobou, pak celou dovolenou prostůně, tak tady odpovědnost jde zatím za tu cestovní kanceláří, protože dodávala skrze svého nějakého subdodavatele a jestliže mi ještě delegát třeba nechtěl pomoci s tím mým stavem, nechtěl mě kontaktovat na lékaře a podobně, tak to je rozhodně porušení povinnosti cestovní kanceláře, kde bych mohl třeba takovýhle nárok uplatňovat. Si pamatuju třeba z judikatury, ono ty případy nejsou úplně časté, ale už vlastně před rokem 2014 třeba cestovní kancelář odmítla pomoci cestujícím, kteří byli zasaženi nějakými požáry v Řecku a odmítla je evakuovat, odmítla jim pomoci dostat se odtamtud pryč. Myslím, že tyto lidé prostě vysoudili náhradu právě na základě té v uvozovkách ztráty radosti. Já jsem byla velmi překvapena, že pokud se jedná o reklamaci zájezdu, existuje cosi jako frankfurtská tabulka slev. To je něco, co se dá běžně najít a na co se mohu běžně odvolat, když mám pocit, že cestovní kancelář nesplnila to, co mi slíbila? Tak frankfurtská tabulka je vytvořena vlastně v 80. letech německými soudy, protože Němci jsou v ochraně spotřebitele daleko dál než my a podobné problémy, které řešíme 20 let a neumíme si tu cestu najít, tak oni už mají vyřešené poměrně dlouho. Takže vznikla soudní tabulka, která říká, chybí na pokoji klimatizace, máte nárok na 5-15% slevy. Takovýchhle vad zájezdů je tam vyjmenováno spoustu a opravdu dá se použít jako vodítko. Určitě ji najdete na stránkách D-testu, podobných tabulek je více, i třeba asociace cestovních kanceláří vytváří něco podobného a je to dobré vodítko, protože těžko se mi odhaduje, kolik můžu chtít tu slevu. Nefungovala klimatizace, nicméně jsem byl na Islandu, kde jsem ji nepotřeboval, ale stejně chci 50% slevy. Tak to je trošku moc chtít polovinu zpátky, hledat si nějaký třeba zástupný důvod, proč
tu cestovní kancelář, nebudu říkat šikanovo, no to spíš bývá naopak, ale naopak zase cestovní kanceláře často říkají, jo, nic vám nefungovalo, byli jste sice půl kilometru od moře a u hotelu nebyl bazén, ale tak my vám dáme 5% slevy. No, to je zase opačný extrém. Takže frankfurtská tabulka je vodítko, u nás se nedá přímo jako soudně vymáhat, ale když si nastřelíte slevu do žaloby a řeknete, že chcete 30% za něco, tak cestovní kancelář nebo její advokátní kancelář ráda řekne, ale ve frankfurtské tabulce je to jenom nárok na 20% a najednou existuje a rádi s ní taky argumentují. Takže je to dobré vodítko a určitě při té reklamaci se vyplatí z ní vycházet. Lepší si říct o slevu větší, protože potom, když budeme pomalu přicházet k tomu středu, tak se spíše dohodneme, ale většinou to bývá tak, že cestovní kancelář říká nula, zákazník říká polovinu, chci zpátky a protože... Na 25% to skončí. Byli bychom velkými optimisty, kdyby to tak skončilo, ale je to určitě lepší vyjednávací pozice, když pokud si řeknu o víc. Mám měsíc po dovolené ještě čas na to podat reklamaci? Maximálně. Doporučujeme v reklamaci podávat okamžitě a řešit ty věci na místě, protože spousta věcí se na místě vyřešit dá. Pokud máme nefunkční klimatizaci, tak 14 dní trávit v horku a pak si říct o slevu je možná občas trošku zbytečné, pokud třeba je možnost být přestěhován na jiný pokoj a nebo opravdu tento problém vyřešit. Někdy to jde, někdy to nejde. Pokud během jednoho dne se ten problém odstraní, tak si tu dovolenou určitě užijeme o to více. Jak je to, když cestovní kancelář nebo agentura používá takzvanou taktiku mrtvého brouka? Já vím, že mám měsíc na to podat reklamaci. Reklamaci sice podám, ale měsíc se mi nikdo neozývá, nebo mě někdo posílá od jednoho směrem k druhému a zpátky. Tak na vyřízení reklamace je ve všech případech u spotřebitele lhůta 30 dní. Jestliže není ta reklamace do 30 dní vyřízena, má se za to, že se jedná o podstatnou vadu smlouvy a vlastně usnadňují se nároky spotřebitele pro případné soudní řízení. My v tomto ohledu doporučujeme, pokud se ta cestovní kancelář neozývá, zkusit třeba nějakou metodu mimo soudního řešení sporu, dělá to Česká obchodní inspekce, děláme to my, můžou to dělat třeba nějací mediátoři. Takže mrtvý brouk by neměl cestovní kanceláři pomoci ozývat se a případně si vzít nějakého prostředníka. To posílání od čerta k ďáblu bývá problém v případě, že si zájezd kupujeme třeba u cestovní agentury. Reklamovat máme u cestovní kanceláře, to je jediný subjekt, jediný podnikatel, který je oprávněný právě vypravovat ty zájezdy, tedy balíčky služeb. Nicméně, když reklamujeme u agentury, kde jsme ten zájezd koupili, stejně tu reklamaci zahájíme a musí nás upozornit, bude to vyřizovat ta cestovní kancelář, ale my jim to tímhle tím způsobem předáváme. Nelze říct, ale my jsme to jenom prodali, my s tím nic dělat nebudeme. Oni to fakticky nevyřizují, smlouva je uzavřena cestovní kanceláří, ale ten proces reklamace se rozběhne tak jako tak. Ondřej píše, letěl jsem do Valencie, letecká společnost, respektive firma, co zajišťuje naložení zavazadel, mi zavazadlo poškodila, silně odřený a promáčklý kufr. Reklamace prý není možná, musela by být v zavazadle díra, aby se tím zabývali. Dá se s tím něco dělat? Reklamace rozhodně možná je. A zase předpisy neurčují, jak konkrétně má být to zavazadlo poškozeno. Prostě se došlo ke škodě na zavazadle, odhadnout tedy, co mě bude stát oprava, nebo zda je to zavazadlo zničené, takže už se nedá používat, ale stává se poměrně často, že se olámou nožičky, olámou se rukojeti a podobné věci, ten kufr už nelze použít. A pokud třeba používáme takové ty pevné plastové, tak tam do toho se dostat skrz, to by byl poměrně problém i pro leckteré pracovníky právě těch nakládacích a vykládacích společností. Takže možná je to jedna z typů zdržovací taktiky, nemáte nárok, uplatněte ho a trvejte si na něm. Když jsme u toho uplatňování nároku, vracím se ještě k dotazu Lucie Vondrákové, která měla 33 hodin zpoždění při letu z Egypta do Prahy a píše, nezlobte se, že píši, ale podle negativního vyjádření, které jsme od cestovní kanceláře dostali, problém spočíval ve směru, kterým letadlo letělo, tedy ne z místa ležícího v Evropské unii. Mám zkusit vytrvat a odškodnění vyžadovat?
No, myslím, že směřovala do místa, které leží v Evropské unii a tam by měla platit ta evropská regulace, takže zase může to být jeden z těch typů zdržovací taktiky, protože často se stává, že vás třeba nutí ten samý formulář vyplnit 4x a 5x a čekají, kdo odpadne. Čekají... A odpadnou lidé. Určitě. Myslím si, že spousta lidí po tom příletu jsou naštvaní, udělají to hned a pak to třeba pustí z hlavy, vzpomenou si po měsíci, napíšou tam, nikdo se jim neozývá, ale ty nároky jsou tam jasně směrnicemi daný a v případě soudního vymáhání ta úspěšnost je poměrně vysoká. Takže spoléhají na to, že leckteří lidé to vzdají, protože věnovat tomu ten čas někdy ani nestojí za to, co člověk může dostat zpátky. Existuje spousta komerčních služeb, které se zabývají právě těmi nároky z leteckých služeb, advokátní kanceláře, mají na to prostě systém, kam to prostě zadají a pouze tam někdo kontroluje, jak celý ten proces probíhá. Je to spoplatněné, takže si vemou část té naší náhrady a zase máme to pohodlné a bez práce, takže záleží na nás, ale vytrvat se určitě vyplatí. Pojďme ještě k zásahu vyšší moci. Jedna z našich posluchaček byla na ostrově Kos v době největšího zemětřesení a píše, paní delegátka nám neposkytla 4 dny žádné informace ohledně dalšího našeho chování po zemětřesení. Ze strany cestovní kanceláře nebyl zájem o její klienty až do dobu odletu. Lze reklamovat zájezd právě z důvodu toho, že jsme neměli žádné informace ohledně vzniklé situace. Byli jsme na ostrově s dítětem a skončili jsme tak, že jsme spali 3 dny na lehátkách u bazénu ve stresu z toho, co bude dál. Tak součástí zájezdu bývají služby delegáta. Je to jedna z těch věcí, kterou právě připlácíme oproti tomu, než kdybychom se ho sestavovali sami. A tady v tom případě určitě pro cestovní kancelář by nebylo nic jednoduššího, než prostě navštívit ty klienty a říct, všechno je v pořádku, váš hotel je otázkou, je, zdali ten hotel byl poškozený nebo ne. To z toho úplně moc nevyplývá, ale prostě Řekové jsou zvyklí stavět, no, doufám, tak aby ty budovy nějaké otřesy vydržely. Takže pokud tam nebyly služby delegáta, delegát neposkytl pomoc nesnází, což je zase ze zákona povinen, tak určitý nárok na slevu podle konkrétního případu by tam teoreticky vzniknout mohl. Určitě to nebude zase 50% ceny zájezdu, nicméně zase podle konkrétního případu to bych doporučil, buď zavolat naši poradenskou linku nebo se obrátit na právníka. To se ale těžko prokazuje, když vlastně ti lidé řeknou, delegát nám neposkytl žádné služby a delegát prostě naopak řekne, ne, ale já jsem tam byla, s těmi lidmi jsem mluvil. Jestliže je tam 10 lidí, kteří říkají, že delegát tady nebyl a my jsme se ho snažili kontaktovat, ale prostě dělal mrtvého brouka, tak je to asi věrohodnější, než když jeden delegát řekne, ale já jsem objel všechny svoje klienty a byl jsem tady a tady. Takže samozřejmě ano, to dokazování bývá někdy obtížné v případě reklamací a tak, ale předpokládám, nebo aspoň z toho dotazu, jak to vyznělo, že tam byla celá rodina nebo možná více hostů. Vždycky to záleží na konkrétní situaci, jak se konkrétní situace dá řešit. Ono je jednoduché takhle radit na základě pár informací. Možná bychom se rozborem té situace dostali k něčemu jinému. Co se nejčastěji reklamuje nebo co se dá reklamovat na zájezdu, který nám radost zrovna neudělal? Velmi častým jevem je takzvaný overbooking, tedy že přijedeme na místo, kde jsme ubytováni, máme vybraný hotel, ale delegát nebo na místě nás přeřadí někam trošku jinam. Stává se to, letoviska nabízejí víc míst, než ve skutečnosti mají, pak to na místě řeší, někdy je to velmi nepříjemné, protože člověk třeba poměrně dlouhou dobu čeká, než se vůbec někam dostane a nakonec dostane pokoj, který nesplňuje parametry, které měl ve smlouvě, hotel není patřičně vybaven, je třeba v nižší kvalitě. Zase ve frankfurtské tabulce jsou přesně, pokud máme vzdálenost pláže vyšší, než byla deklarovaná, kolik máme nárok na slevu, když chybí klimatizace, když je jiná úroveň toho hotelu. A jeho občanský zákoník říká, pokud dostanete službu nižší kvality, musí vám být zájezd zlevněn. Naopak, pokud dostanete službu vyšší kvality, což se zase nestává tak často, objednám si 4-hvězdičkový hotel a všechny místa jsou plná, tak mě dají do prezidentského apartmá v 5-hvězdičkovém hotelu, dovolená snu, že jo? Tak po mně by zase nikdo neměl chtít nebo nesmí chtít nějaký příplatek, pokud bychom se na tom vysloveně předem nedomluvili, že ten příplatek udělám. To se ale nestává úplně tak často, častější je ta situace, kdy přijedu na místo, nebydlím tam, kde jsem bydlet měl, hotelová pláž není připravená, bazén je vypuštěný, animační program pro děti nefunguje, nebo je pouze v ruštině,
a na všechno tohle to prostě frankfurtské tabulky myslí, takže tam si najdu tu patřičnou slevu a to chci po cestovní kanceláři a vytrvávám na tom a prostě chci to zpět. Za klienty bojujete už léta. Lepšíme se v tom, jak jsme důslední a vyžadujeme svá práva, anebo se to horší? Ono se to těžko hodnotí, protože na nás se nikdo neobrací s tím, že je spokojený a jak uspěl. Většinou se lidé obrátí s tím, jak máme postupovat, co máme udělat. My poskytneme radu a ten klient už se tím procesem provází sám. Ale roste počet lidí, kteří se na nás obracejí, takže doufám, že spotřebitelé se berou za svoje práva víc. Existují teď systémy, mimosoudní systémy řešení sporů, které pomáhají právě v té komunikaci, protože soudu se každý bojí, jsou to náklady, přece jenom právníci umí často zpochybnit jakýkoliv nárok, tedy řešit ty věci skrze nás nebo obchodní inspekci pomáhá kultivaci toho prostředí. Právník časopisu D-Test Miloš Borovička byl dnes hostem Radiožurnálu. Děkuji, ať se vám a vašim klientům daří. Děkuji, nashledanou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.